Gól pro mě znamená emoce, prostě něco, co člověk nečeká, prostě co přijde a jak prostě v ten moment nevnímá. V ten moment vnímá jenom, že vstřelí tu branku a velká radost, že prostě, že to tam spadlo. S fotbalem jsem začínal úplně od malička, jelikož táta hrával fotbal, takže už od prvních krůčků ten balon byl doma a samozřejmě takové ty první větší krůčky si myslím byly, jak jsem šel do první třídy a začal jsem vlastně hrát potom v NH Ostrava tehdejším. Vlastně ve starších žácích jsem přišel do Baníku od té páté třídy sportovní a vlastně potom, že přes dorost Baníku už jsem tam zůstal a vlastně pak si pamatuju na to, když jsem šel vlastně do přípravy na chvilku do Ačka, bylo to ještě před vojnou, takže potom si vzpomínám, že v tom 95. roce jsem vlastně potom měl ten debut. Hráli jsme proti Liberci doma a myslím si, že jsme vyhráli 2-0. To si nejsem úplně jistý, ale vím, že to bylo doma proti Liberci, protože tu nadcházející sezonu jsem vlastně narukoval na vojnu, vlastně do Znojma, kde jsem hrál třetí ligu, takže ten debut byl Baník Liberec doma. Tak můj první ligový gól byl za Baník Ostrava, když jsme hráli domácí utkání se Zlínem. Myslím si, že jsme vyhráli 3-1, ale to si nejsem 100% jistý, ale toho góla jsem dával. Bylo to vlastně na stadionu NH Ostrava, kde jsme ten ligový zápas hráli, takže můj první ligový gól byl doma se Zlínem. Mně se povedla vlastně v Ostravě poslední sezóna, kdy jsem dal, já nevím, 8-9 gólů. Pak jsme měli vlastně výborný turnaj s 21 na Slovensku, kde jsme potom prohráli smolné finále. Já v tom roku jsem ještě vlastně jel s Ačkem na Euro do Belgie a Holandska, kde jsem vlastně taky debutoval, takže v tomto roce bylo strašně moc. A nakonec přišel přestup do Napole, takže na to vzpomínám rád. I když samozřejmě ty začátky nebyly jednoduché, byly těžké, ale myslím si, že jsem to všechno zvládl a potom ta kariéra šla ještě nahoru. Z Napole si to pamatuju, protože vím, že jsme hráli doma s Vicencou, sice jsme to utkání prohráli 2-1, ale dal jsem tam krásný gól, který i takhle nedávno zpátky jsem ho někde našel na internetu, to si vybavuju. Co se týká AC Milan, to si taky pamatuju, že ta první moje trefa v dresu, když jsme hráli AC Milan v Messině, ligové kolo, tak tam jsem dával gól, vím, že ještě mi na něho přihrával Serginho, takže to je takový ten první gól, takže ty vzpomínky jsou. Tak ve své kariéře si nejvíc vážím vítězství v Lize mistrů, protože si myslím, že na klubové úrovni víc vlastně ani dokázat nejde a na ta reprezentační samozřejmě semifinále Portugalsko taky tam chyběl krůček, ale to byly asi ty největší triumfy, které člověk dosáhl. Reprezentovat, vždycky jsem se na to těšil, byl jsem hrdý a nakonec myslím, že plus minus mi to tam vydrželo 10 let a jsou na to vzpomínky a dneska, když vidím prostě hrát repre nebo jedu se podívat na ty mládežnické turnaje, tak prostě vzpomínám, hned se mi vybavou ty myšlenky, že člověk tam taky hrál a přeju těm klukům a fandím jim.